Co je to ručení za neodvedenou daň? Příjemcem zdanitelného plnění je plátce DPH, který od jiného plátce DPH přijal zdanitelné plnění v tuzemsku nebo který za takové zdanitelné plnění zaplatil. V zákoně o DPH je uvedeno několik případů, kdy příjemce zdanitelného plnění ručí za nezaplacenou daň z tohoto plnění. Jaké to jsou? Za prvé, pokud příjemce zdanitelného plnění věděl nebo měl a mohl vědět, že o tom, že daň z přidané hodnoty nebude úmyslně zaplacena, nebo že dojde ke zkrácení daně nebo ke zneužití daňové výhody, nebo že se jeho dodavatel, poskytovatel plnění, dostal nebo dostane do postavení, kdy nemůže DPH zaplatit. Za druhé, pokud se cena za toto plnění zjevně velmi odlišuje od ceny obvyklé. Za třetí, pokud je platba za toto plnění nebo její část uhrazena na jiný účet než na zveřejněný účet v registru plátců DPH, registrovaných v České republice. Původní účinnost od dubna 2013 byla posunuta na 1.1.2014 a zároveň byla stanovena minimální výše platby 700 000 korun. Za čtvrté, pokud je platba za toto plnění v tuzemsku nebo její část uhrazena na účet vedený mimo tuzemsko, a to bez ohledu na to, zda je tento účet zveřejněn v registru plátců DPH. Za páté, pokud příjemce plnění v době jeho uskutečnění věděl, že jeho dodavatel, poskytovatel plnění, je uveden v celostátním registru plátců DPH jako nespolehlivý plátce. Za šesté, pokud se jedná o dodání pohonných hmot distributorem pohonných hmot, o kterém v okamžiku uskutečnění plnění není zveřejněno na stránkách Celní správy České republiky, že je registrován jako distributor pohonných hmot. Kdo je nespolehlivý plátce? Označení nespolehlivý plátce má ten plátce DPH, který závažným způsobem neplní své povinnosti ve vztahu ke správě daně. Jsme-li plátce DPH, je pro nás nespolehlivý plátce nebezpečný. Pokud od něj odebereme zboží nebo službu, budeme ručit za DPH, kterou má odvést finančnímu úřadu. Pokud jsme plátcem DPH a odebereme službu nebo zboží, automaticky přebíráme riziko ručení za nezaplacenou DPH z tohoto zdanitelného plnění za svého dodavatele, a to v případě, pokud byl v okamžiku uskutečnění plnění na seznamu nespolehlivých plátců. Nespolehlivým plátcem DPH nás správce daně může označit, když závažně neplníme své povinnosti ve vztahu ke správě DPH. Přitom definice toho, co sem patří, se průběžně rozšiřuje. Od roku 2013 jsme se mohli stát nespolehlivým plátcem až za dluh na DPH za 3 měsíce v minimální výši 10 milionů korun, za zapojení se do podezřelých obchodů, za neuhrazení zajišťovacího příkazu nebo vyměření či doměření DPH minimálně 500 000 korun. Následné vyměření či doměření DPH jinak, než jsme uvedli v přiznání k DPH, pokud jsme související vyměřenou či doměřenou daň zcela neuhradili v náhradní lhůtě dle platebního výměru. Aby se tedy odběratel vyhnul dvojímu zaplacení DPH, nejdříve dodavateli a pak finančnímu úřadu za nespolehlivého plátce, může využít zvláštní způsob zajištění daně podle zákona 109a o DPH a zaplatit DPH místo dodavateli přímo na účet správce daně. Současně s platbou DPH uvede DIČ dodavatele, daň, na kterou je úhrada určená, svoje DIČ a den uskutečnění zdanitelného plnění. Bez uvedení se za to považuje den přijetí platby správcem daně.